Co to znamená silná ženskost? Tuhle otázku mi položila žena, která čte Cestu pravého muže. Knížka od Davida Dady, která je velmi zajímavá. Já osobně jsem ji četla už v roce 2003 a velmi mi otevřela pohled na mužský svět. A tehdy mě velmi udivovalo, jak to ti muži vlastně přemýšlí, a jak prožívají svět. A ta kniha Cesta pravého muže je určena mužům, ale jak tušíte z mého popisu, je neskutečně zajímavá i pro ženy. A jak říkám, já jsem ji objevila v roce 2003, když jsem byla na jednom semináři v Německu a tam jsem ji našla v knihovně pod německým názvem Der Weg des Überlegenen Mannes, v angličtině The Way of the Superior Man. V češtině jsme pro překlad název našli Cesta pravého muže. A tahle kniha je hitem na českém i slovenském trhu už mnoho let, takže určitě stojí i za vaši pozornost. No a právě jedna z jejich čtenářek se na mě obrátila a píše tam, Dejda tam píše o silné ženskosti, co to vlastně znamená. A že ten pravý muž, ten silný muž bude fascinovan tou silnou ženskostí. Takže co to je? A ano, to souvisí s naší mužskou a ženskou polaritou, nebo s mužskými a ženskými kvalitami. S tím, že do toho šuplíčku těch mužských kvalit řadíme například disciplínu, strukturu, jasnost, nadhled, odstup, touhu po svobodě, prostoru, klidu a také určitou radost z pronikání, penetrování, dobývání. To jsou tradiční, typické a mužské archetypy. A pak jsou ty ženské a to je plynutí, pocity, intuice, měkkost, uvolnění, spontaneita, flexibilita. V tom mužském by byla linearita, v tom ženském kruhovost, jo, cyklické vnímání, cyklické prožívání času a také určitá radost z toho naplňovat, zaplňovat a propojovat se. V tom mužském světě je to do určité míry odpojit se, získat odstup, být v nadhledu, v tom ženském propojit se, vnořit se do, spojit se s. Proto také my ženy býváme velmi vázané často na vztahy, chceme se propojit s mužem, kterého milujeme, vážeme se i na další vztahy, chceme blízkost, konflikty chceme řešit v kontaktu, zatímco maskulinní muž konflikt jde řešit do lesa, jde si to promyslet, jde do odstupu, do ticha, do klidu, do nadhledu. Jo? Takže to jsou maskulinita a femininita. A nutno říct, že ať jsme žena nebo muž, máme v sobě obě tyto kvality. A pokud v sobě budu mít hodně těch ženských kvalit, tak k sobě budu přitahovat maskulinního muže. A on mě bude přitahovat. Jo? Protože já, když budu mít silnou femininitu, silnou ženskost, tak budu velmi emocionální, spontánní, budu velmi vyjadřovat, budu, když někde něco praskne, bouchne, tak já sebou cuknu, protože tam mám okamžitou reakci v těle. Budu se ztrácet v detailech, budu o něčem povídat a pak si vzpomenu na něco jiného, pak ještě na něco jiného a bude mě bavit, kdo to má jak ve vztahu, budu například mluvit o kamarádce, která se potkala s někým a pak ještě s někým, ale pak do toho přišel ten a ten. No a představ si, jo, to jsem si teďka vzpomněla, ta její kamarádka, něco, jo. Takže tohle je takový typický ženský konverzační projev, velmi femininní a je tam radost ze sdílení, je tam radost z propojování se. Zajímá nás typicky, kdo s kým a jak se u toho cítil. To muže vůbec nezajímá. Muže nezajímá, kdo s kým a jak se u toho cítil. A nebo ty maskulinní muže. A může to zajímat femininní muže. A třeba v gay světě nacházíme pochopitelně řadu mužů, kteří mají ty femininní kvality. A vlastně si taky rádi povídají, jako holky prostě. A často je to propojené i se smyslem pro krásu, sladností, jo, touha, estetika.
a tak dále a tak dále. Takže to je ta ženskost a mužskost. No a pokud já budu takhle hodně feminin, budu hodně mluvit, budu mít hodně pocitů, budu hodně přeskakovat, budu spontánní, něco si naplánuju, ale pak to změním, protože se zrovna něco stane. Takže já úplně nedodržím tu cestu, kam jsem šla, ale zastavím se, protože zrovna tady je to zajímavý. Na nákup, když budu chodit, tak projedu všechny ty uličky, protože to potřebuju oskenovat, co tam kde je. Zatímco muž jde jenom pro tu jednu věc, kterou si vybral, a ostatní vytěsní, protože ho to ruší. Jo? Takže já, když budu hodně femininní, tak já a muž, který je silně maskulinní, budeme mít mezi sebou velkou jiskru, velkou polaritu, velkou přitažlivost. Já ho uvidím a půjdu do kolen. Jo? Prostě budu mít pocit jako wow, jakože celý můj systém se úplně uvolní a začne se otevírat, což je reakce ženskosti na maskulinitu. Otevírám se. Odevzdávám se a je tam radost, je tam touha, je tam slast se odevzdát, otevřít. A to je současně to, co tu maskulinitu silně přitahuje, fascinuje. Takže on bude fascinovaný mou září, on bude fascinovaný mou energií. On mě úplně ucítí v tom prostoru a bude mít chuť se na mě podívat, bude mít chuť se ke mně přiblížit, bude mít chuť se mě dotknout, bude mít chuť mě proniknout svou pozorností, svou energií a pak třeba i fyzicky, sexuálně. Jo? Takže ta maskulinita je přitahovaná k femininitě. Je vyloženě fascinovaná tou femininitou a ta ženskost, ta spočívá v sobě a přitahuje k sobě maskulinitu, protože to je ten archetyp. Ženskost se otevírá, ženskost objímá, ženskost láká, ženskost přitahuje. To je ten mínusový pol a maskulinita, plusový pol, proniká, penetruje, dobývá. A to je ten archetyp, který jako muži a ženy mezi sebou hrajeme, co svět světem stojí. Takže silná ženskost přitahuje silnou mužskost. Tím pádem já, pokud jsem jako žena silně femininní, budu přitahovaná k muži, který je silně maskulinní. A jak on vypadá? Málo mluví. Často nevím, co se mu děje v hlavě. Když jde do tuhého a je nějaký konflikt, on se vzdaluje, mizí. Mizí do svého ticha, do pokoje, do lesa, na procházku. Někdy se jde projít na 3 dny. Jo? Potřebuje prostor, potřebuje nadhled, potřebuje odstup. Když je moc emocí, potřebuje ještě víc odstupu, potřebuje si věci promyslet, potřebuje, aby ho nic nerušilo, potřebuje klid. Nerozumí tomu, když mu něco povídám, ztrácí se v detailech, nechápe tu linku, snaží se tomu nějakým způsobem porozumět, ale je přehlcený, je zahlcený, vůbec mu to nejde, je zmatený, co po mně vlastně chce, proč mi to říká, mám to vyřešit, nebo co s tím mám dělat. A on ani nechce nic vyřešit, ježiš, co to je, jo? Takže on se zase může cítit na té druhé straně někdy ztracený tou intenzitou a emocionalitou toho ženského prostoru, který ho současně fascinuje, ale současně zneklidňuje a nerozumí mu. A já, pokud nebudu vzdělaná v polaritě, tak si budu říkat, že jeho mlčení znamená, že je naštvaný, že se něco děje, že už mě nemá rád a tak dále, protože to budu interpretovat po svém, protože já, kdybych byla tak zamlklá, tak to znamená něco strašného. A tady je pak vidět, jak na sebe může narážet silná maskulinita se silnou femininitou, kdy si třeba nerozumíme v tom každodenním životě. Hodně polaritní páry si velmi rozumí na úrovni těla, doteku, energií. V podstatě, když spolu mluví doteky a telepaticky a energeticky, tak to je ideál, protože tam vzniká mnohem víc porozumění než skrz slova a takové ty praktické záležitosti našeho života. Proto někdy s nadsázkou říkám, že vysoce polaritní páry by měly opravdu minimálně mluvit a spíš komunikovat skrz doteky, pohledy, gesta, energii. Jo? A vlastně to, co je vykomunikováno na té energetické a neverbální úrovni. A hlavně by měli hodně využívat tělo, hodně se dotýkat a hodně se milovat, protože tam je souznění, tam je porozumění, tam je vášeň a tam je i láska. No a na té druhé straně pak máme řadu párů, kde ta polarita chybí a oni si říkají, já bych chtěla trošku té touhy,
vášně, živosti, kdyby mě tak chytil někdy za vlasy. A já bych se mu mohla úplně odevzdat, ale on nic takového neudělá, on mě nechytí, on je takový opatrný prostě. A na druhé straně ten muž by mohl říkat, no, ona je taková úplně, ona je jak dikobraz prostě, ona pořád jenom mluví, vlastně mě jakoby nepozve, nepřizve, skoro jako kdyby mě odpuzovala, já jenom se na ní podívám a už mi vlastně nestojí, protože ona je až moc aktivní, ona je vlastně, jak bych to já přeložila, penetrující svou energií. A nebo, to je zase můj překlad, ne jeho slova, je stuhlá, není penetrovatelná, je v napětí, chce mít věci pod kontrolou, chce věci řídit, chce být v řádu, v disciplíně, v jasnosti, struktuře, nadhledu, bez emocí. Takže je stuhlá, není prostupná, není přitažlivá, není měkká, není otevřená, není odevzdaná a vlivem toho i to jeho mužské tělo nereaguje na její ženské tělo, protože to tělo není pozvánka, ale to tělo má maskulinní slupku, která odpuzuje. Nepřibližuj se ke mně, nejsem penetrovatelná, nejsem otevřená, i když ta žena v hloubi touží být obejmutá, otevřít se, být s láskou pronikaná jeho pozorností, vášní, láskou a tak dále. Ale navenek se projevuje, když to přeženu, jako dikobraz, který toho muže odpuzuje. A ta žena si často ani neuvědomuje, že ho odpuzuje. A současně on, protože má většinou takovou ženštější šlubku, tak působí neakčním způsobem, bez energie, nemá v sobě určitou pevnost, po které by ta žena toužila. A to jí současně určitým způsobem staví do pozoru a tak já teda ty věci převezmu, já se postarám, já to zařídím, ale jsem z toho frustrovaná, jsem z toho naštvaná, tak to máme opačnou polaritu. Jo? A vlastně se v naší společnosti hodně dneska pohybujeme na té úrovni určité depolarizace, opačné polarity, protože máme pomixované dneska už ty role, mužské a ženské. Dřív historicky to bylo jasně dané, tohle dělají muži, tohle dělají ženy. Mužské a ženské chování, mužské a ženské oblečení, mužské a ženské profese, mužské a ženské prostory, sem chodí muži, sem chodí ženy, mužské a ženské spolky. Dneska jsme mnohem víc pomixovaný a samozřejmě kluci chodí víc na fotbal, holky chodí víc na latte do kavárny a do cukrárny, jo, tam ty kluky z fotbalu tolik nenajdete, ale těch společných prostor je mnohem víc. Společné školy, společné pracoviště, provázané profese, na rodičovskou můžou i muži, i ženy. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Proto polarita dneska začíná být takové žhavé téma, protože na jednu stranu chceme mít stejné možnosti, stejná práva, stejný přístup do všech prostor, profesí a polí, ale současně taky toužíme po lásce, po vášni, potom se odevzdat. Ale já se můžu odevzdat muži, který je pevný, stabilní, pozorný, silný, má maskulinní kvality, a ne muži, který je jemný, citlivý, femininní, flexibilní, vlastně neví, co bude za chvíli, protože on si to zacítí, takže neví vlastně, co bude zítra, protože zítra si zacítí něco jiného, než co bylo dnes. A já jako žena, ale vlivem toho budu v napětí, budu nervózní, protože nevím, co se bude dít. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže to je téma polarity. A jestli vás zajímá, jak polaritu ve vašem vztahu obnovit, znovu nakopnout, prohloubit a vytěžit ty přirozené kvality maskulinity a femininity, které každé máme v sobě, pak doporučuji, abyste se podívali na kurz Láska a polarita, kde vás v praxi provedeme tou cestou, jak se jako žena opět naplno uvolnit, otevřít a odevzdat, pokud on stojí za to, a jako muž, jak se zpevnit, být přítomný, jasný, klidný a zkrátka takový, jaký nás ženy velmi přitahuje a máme chuť mu podlehnout. Takže láska a polarita. Mrkněte na to.